Co právě čtu? Dva krůčky po mokrém písku. Já se hrozně vyhýbám smutným příběhům. A tenhle příběh je skutečný a je smutný, protože je o tom, jak se maminka dozví diagnózu své malé dcerky, dozví se, že holčička během několika měsíců musí zemřít na vzácnou genetickou chorobu. Maminka se rozhodne, že dny, které holčičce zbývají, budou naplněny láskou, že budou krásné. A v této knižce je popisuje. A popisuje je tak upřímně a tak citlivě, že mě ten skutečný příběh spíš povzbudil, než dorazil. Povzbudil. A proto knihu doporučuji všem těm, kteří prožívají něco hrozného, kteří znají někoho ve svém okolí, kdo je mimo normu, kteří jsou třeba nemocní. Protože možná to sdílení už pomůže, když si přečtete, že někoho potkali tak strašné věci jako vás a jaké našel východisko. Anne Dauphin je výborná spisovatelka, je výborná matka a já vám doporučuju dva krůčky po mokrém písku.